Zdravím diváky, divačky, všichni, co na mě koukáte. Dneska tu mám zase video z plněnýho ranku. Tohle, co vám teď ukazuju, kolem čeho chodím, tak je bunkr pro děti. Nebo taky domeček zahradní. A tak, jedna paní to tady nedaleko darovala za odvoz. Takže jsem vzal jeho kamaráda, poprosil jsem ho, jestli by mi to pomohl přivést. Byl tak hodnej a pomohl. Ještě jednou děkuji, Davide. No a přivezli jsme to zatím sem takhle k vjezdu. Plán je teď takový, že musím udělat cestu. Jde tamhle panely, takže ty musím všechny odnosit, aby jsme to dostali tou mezerou za dům. Protože jinak tam neprojdeme, já se tam schválně vezmu podívat. Skleník, takový skládek náš malej. Jo, mrkněte. Tady tudy prostě s těma panelama neprojedu s tím, jo, takže panely budu muset přenosit, což jsem stejně chtěl, takže aspoň zaboukám jemuch jednou ranou. No a tohleto dětičkám přesuneme dozadu. Já vás musím podívat i dovnitř. Je to teda nějaký brutální sklolaminát. Jo, pevnej, tady to má i střížku. Tohle někdo dodělával, bohužel už to rozmlátili. Ten lomený kousek sice mám, ale nevím, jestli to spíš nevyměním. Každopádně děti už se tam snažili zabydlet, když jsme to přivezli, jak se to vypucovali. A už jsem i něco nanosili, nevím co. Jo, dobrý, žádný extra překvapení tu není. Tady tyhle ty věci už tady nalepený byly. Takhle oddalím, abyste se podívali. Nahoře nějaký světýlko, je tam výstuha, jo, když na to původně byl teda asi kontejner na nějaký odpad tříděný. Tady je i světýlko nějaký udělaný. Jo, zatím to nesvítí teda, nevím, jestli to bylo na baterky, předpokládám, že jo. Na to se podívám, jo, děti si tady snažili nějaký držáčky udělat a tak. Moc se jim to nedařilo, takže plán je takový, že přenosím panely, udělám místo, pak bychom to tam rádi převezli, přetáhli, uvidíme, jestli to zvládneme tady v tom počtu, co jsme doma, nebo budu muset sehnat nějaký pomocníčky. On je to poměrně veliký, jo, takhle to má snad 1,60 m. Takhle asi 1,50 m a na výšku taky 1,60 m, nebo dokonce takhle to má 2 m. Fakt jako je to dost velký, že tak to můžu přeměřit, kdyby to někoho zajímalo. Je to taková specifická věc, myslím si, že až to po nějaký době už ty dětičky nebudou chtít, takže to pošleme zase odům dál někomu, ať to ještě udělá radost, jo. Teď je v tom teda docela teplo, plán mám takový, že až to usadím, kde to má být, tak bych jim tam chtěl tomu dát i nějaký panílek a baterku, aby si tam mohli svítit. Holka už mi říkala, jak se těší, jak budeme venku grilovat, dělat oheň. A ona se tam potom bude vyspat a u toho bude koukat na film, jo. Takže dneska ty děti jsou opravdu někde v oku zinde. Tady je vidět, že bylo to oko závěsný, právě to někdo ufik. A tady ještě zajímavost, tady mám ten kousek ulomený toho skla. A tady je takový odfuk udělaný, jo, vývod prostě, aby tam taky byla nějaká výměna vzduchu, aby se tam člověk vysloveně neupek, jo. Takže jak říkám, pro ty dětičky podle mě akorát, jsem docela zvědavý, jak oni se v tom ještě zabydlej. Tady koukám, že už mi nechali nějaký pořádek, musím vyhodit. No a jdu teda přenosit ty panely a pak budeme točit dál. Tak menší update. Tam děcko mi to nechalo lopatičku, jsem si předtím nevšim. Už mi zbývá jeden poslední ten panílek, to ňomka teda, no. Ten se pronesu, jo. Mají 20 kg, tohle dohromady 12, jsou připraveni taky na střechu, nejspíš teda na střechu. Tak teď ten poslední dávám je za roh, aby co nemí překáželi, no. Mám těch panelů tady furt moc nějak, na můj vkus. No a ten domeček půjde tamhle dozadu až za bazén, tam ho přiděláme, teda přiděláme, přesuneme, doufám teda, že se nám to podaří. Tak jdu pokračovat. Takže jsem panely odnosil, teď jsem chtěl akorát jít tuhnout autem, vyndal jsem z toho to dětský sezení, no a ono začalo pršet. Normálně, světe div se, zatáhlo se jako blázen a začalo kapat. Tam ještě bylo pěkně a tady už je černo hnusně. Takže zatím musím práci přerušit, to znamená, že budu doufat, že to ještě dneska dodělám, jestli přejde a když ne, tak příště. Že jsem přeparkoval obě auta, aby nám nepřekáželi v cestě. Bohužel pořád kapé, jo. Vidíte to i na tom autě, je to, že pořád prší. Tak nějak
Dítě už si zase vyndalo hračky, když chvíličku nepršelo. No, ale půjdeme to zkusit. Mám připravený rudlík. No a nevím, jestli s tím s manželkou hneme. Bude to docela napínavý, jo, protože fakt to musíme dostat tady dolů z kopečka, tady je takový kopeček. A pak tam. Tady je zajímavý, že nám sem chodí furt nějaká kočka nebo pes kadit. To je neuvěřitelný, prostě kus písku, zbytek se stavby a furt to sem leze, tamhle pod tou bránu. Budeme muset rychle udělat ten vjezd, teď už sem nic nevleze. Tak zkusíme to teda nějak přesunout, uvidíme, jak se nám to bude dařit. Tak máme tady update za pomocí těchto dvou lumpů. Jsme to dostali téměř na místo určení, který bude teda tady, jsme vymysleli, aby to nebylo moc blízko toho ohně, dokud tu je. A zase, aby to nebylo úplně u jezírka. Jo, takže teď už to tam dostrkáme. To už půjde. A zvládli jsme to, mimino. Mimino a já. Věď, mimino, zamávej. No, jdem to tam dát, pak se ještě něco dotočíme. Takže domek je usazený, tam, kde by zhruba jsme ho chtěli. Jo, maximálně s ním možná někam hneme. Uvidíme, jestli se bude ještě nějakým způsobem kinklat, jo, protože ten podklad není úplně ideální. Tady už se děti přinesly ty židličky, takže se tam nějakým způsobem nastěhujou. No a já teda začnu vymýšlet, jak jim to tady zpříjemnit, jo, jak jim udělat nějaký to světýlko a podobně. Koukáme, jestli sem prší nebo ne. Tam jako vidím vlhko, ale spíš si říkám, jestli sem něco nenalil. Nevím, jestli to bylo předtím, to jsem se nějak nekoukal extra, ale je dost možný, že sem tak nějaká kapka padne. Přece jenom je to kontajner, že jo? Ale dobrý. Takže konťák na místě, teď vymyslet k němu nějaký ten panílek. Jo, myslím si, že kdybych prdnul něco tady na ten plot, já tady chci teda tahat tenhle ten šípek, ale ten má ještě spousta času. A uvidíme, jak poroste, takže sem někam bychom mohli dát panílek, nevím fakt, jestli sem nebo sem, nějaký z těch rozbitých třeba. Jo, k tomu, nebo možná ten amorf, to by možná nebylo špatný, že bych ho užil. A ten by dával i v zimě, jo, že bych vzal tady nějaký tenhle ten amorfní panel a ten bych tam k tomu prdnul, aby nám právě vyráběl tu elektriku, jo, baterky bych právě vzal asi nějakou jenom z auta, jednu bych prdnul za to s regulátorem do nějakého kýble, aby na to nepršelo, no a mohlo by to v klidu takhle fungovat, asi tam na tu stranu spíš to schovám, jo, to není špatný nápad, takže tímhle tím způsobem o tom bude nejspíš teda příští videjko, jo, nějaký, budeme vymýšlet co, jak to tady zapojit a aby děti mohly bivakovat. Má bude mít i pěkný výhled. Tady uvidí na jezírko a tamhle na druhou stranu uvidí na vojínek, takže parádní. Jo, a myslím si, že se tady vyblbnou. Tak jo, doufám, že jsem vám ukázal zase něco nového. Já třeba jsem vůbec nevěděl, že z nějakého takového konťáku se ty domky dělají, nebo že to je zhora. Ale na druhou stranu mám ho bez práce, jak jsem zmiňoval na začátku, a určitě svoji službu udělá. Díky, že koukáte a mějte se.